Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 57, nadepsanou D13 a v prvním cvičení vidím, že je vysvětlující pergamen. To se budeme asi něco nového učit. Nebudu předbíhat, nejdříve se vždy čte, ano, zadání, tak je dlouhé, všichni dohromady. Přečti, nakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej. Tak zpátky k tomu pergamenu. Vidím tady květák, znázorněná patnáctka, to by mohlo znamenat, že květák stojí 15 korun. Tady okurka, ale co znamená tohleto zpátky minus 4. No, budeme číst zadání slovní úlohy. Květák stojí 15 korun. Tak to jsem měl pravdu. Okurka stojí o čtyři koruny méně. Aha, kolik korun stojí okurka? Objevila se mi tam, co? Otázka, takže pravítko potrhneme otázku, kolik stojí okurka. No a tady ještě nakresli na osu, takže se vracím do toho zadání a jdu za zanášet na osu ty údaje. Květák stojí 15 korun, takže 15 na číselné ose zvýrazním, zapíšu, no a když mám to pravítko, udělám to jako ten matýsek, obtáhnu 15 od 0 do 15. Tak, výborně, tak. A teďka okurka stojí o 4 koruny méně. O méně. takže o méně. Tady vidím, že je šipka zpátky, takže budeme ubírat. Takže kdyby to stálo stejně, tak to bude 15, ale stojí to o jednu, o dvě, o tři, o čtyři koruny méně. Takže tohle, zatím nevím, kolik to je, ale znázorním to na ose. Jdeme počítat květák 15. A co to znamená o méně? No, ubíráme, takže budeme odčítat. A ubíráme 4, takže odčítáme 4. 15 minus 4 rovná se, jasný, 11. Dopisuji. Výsledek na osu i do příkladu a vracím se k otázce kolik korun stojí okurka? Okurka stojí, tady to můžu obsat, stojí a píšu psacím, že jo? Tak, přečtu si to po sobě. Tečka stojí, kolik to bylo? 11 korun. Tak to slovo mám tady. Ko, run. Tak a na konci věty tečka. Je tam, ale já ji ještě zvýrazním. Tak to byla ukázka první slovní úlohy. No a vy se puste do té druhé slovní úlohy, kterou si po přerušeném videu zase ukážeme. Tak prosím, přerušte to video a vypracujte druhou úlohu. Tak máte bezvadný. Tak jdeme číst. Pepa má našetřeno 20 korun. Eliška má našetřeno o 5 korun méně. Kolik korun má Eliška? Podtrhli jste, otázku a znázorňovali jste. Pepa má 20 korun, to by chtělo nějaký barvičky. Tak 20. Obtáhneme na té ose. Tak, takhle. A opět korun o méně budeme ubírat. Kdyby to bylo stejně, tak je to 20, ale budeme ubírat opět méně. Takže o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, opět méně, to je sem. No a teďka jste počítali, kolik to vlastně je. No a já si myslím, že to nebylo zase tak těžké. Příklad 20 o méně znamená minus, opět méně znamená minus 5, rovná se 15, takže jste i sem dopsali 15 a kolik korun má Eliška? Hm? Odpověď? Eliška má 15 korun. Tak píšeme a pěkně psacím na začátku je ty velké písmeno a i ta Eliška, to je jméno, to je také s velkým písmenem. Takže Eliška, E, Liš, K, Liška s E, Eliška, tak přečíst způsoby e Eli, má dlouhé A, má 15 korun. Ko run. Tak, tečka na konci. Věty, řešeníčko, řešení. Tak, stojí, má jedenáct, výborně. Máme to stejně, tady jsme to malinko jinak nakreslili do ty, na tu osu, ale no a teďka podívejte se tiskacím, psacím, já si myslím, že tím psacím je to přece jenom už trošku jako dospělejší, nejenom pořád tiskacím. No a to byly úvodní dvě úlohy na, o, na úlohu o méně. Zvládli? Perfektní, gratulace!